Tak, vnikáme a zahájíme losování. Město Hradec Králové nabízí mladým lidem k pronájmu uvolněné tzv. Startovací byty. Jedná se o byty, které jsou v majetku města a za zvýhodněné nájemné jsou na 3 roky poskytnuty zájemcům, kteří splní předepsané podmínky a jsou vybráni ve veřejném losování. Celkem se přihlásilo 322 lidí a bojují letos o 34 bytů, losovat budeme 36 zájemců. Budou tam i nějaký náhradníci. Během pondělního odpoledne se uskutečnilo veřejné losování bytů s dispozicí 1 plus KK a 2 plus KK. A první šťastlivec má pořadové číslo 46. Žadatel o zvýhodněné bydlení musí splnit několik podmínek, jako například věk do 32 let, trvalý pobyt nebo zaměstnání v Hradci Králové a další. Byty obsazujeme na 3 roky s možností prodloužení ještě o rok. Tuto dobu můžou vlastně žadatelé využít k tomu, aby si našetřili peníze na hypotéku, na to, aby měli počáteční vklad pro hypotéku, což více než polovina žadatelů tak učiní, a s tím, že část jich zůstává v bytech v Hradci a část z nich odchází do vlastního bydlení, do rodinných domů. S postupným uvolňováním startovacích bytů bude město pořádat další veřejná losování. Výzva k podání přihlášek je vždy včas zveřejněna na webu města. Dnes jsme tady proto, abychom losovali startovací byty, které jsou určeny pro lidi do 32 let, takže pro mladé lidi. Ale tím se nespokojujeme, připravujeme takzvané dostupné bydlení a to zahrne vlastně úplně všechny lidi, kteří buď nedostanou, anebo nechtějí dostat na hypotéku. A to bude družstevní bydlení a nájemní bydlení. Projekty na tyto bytové domy v podstatě se začínají malovat, nebo je začínáme soutěžit teď a do 5 let v Hradci budeme mít dostupné bydlení a výhodou je vlastně, abych to zjednodušil, že se dostanete k hypotéce na dobu 40 let a vy jako člověk, který normálně by hypotéku nedostal, tak máte tu výhodu, že se dostáváte přes to družstvo například k takhle výbornému úvěru.